Pan Michal Flossmann je manažerem technického servisu české akciové společnosti Sihur, která je jedním z předních evropských výrobců. Michale, představte nám společnost Sihur. Akciová společnost Sihur je firma, která vyrábí produkty z celulózového vlákna. Mezi nejstěžejnější výrobky patří tepelná akustická izolace Klimatizer Plus. Jedná se o foukanou izolaci, která, jak asi brzo uvidíme na zdejší ukázce, se aplikuje foukáním do konstrukcí, případně na konstrukce. Můžeme si v současné chvíli ukázat, jakým způsobem to funguje. Dobře, takže tady vidíme schéma toho, jak vypadá foukání té tepelné izolace. Jaké jsou výhody toho foukání? No, výhody této foukané izolace jsou v tom, že vlastně ten materiál dokonale přilne k ostatním částem konstrukce, je bezesparý, to znamená vytvoří jedno litou vrstvu té izolace a vlastně vytvoří téměř dokonalou vrstvu izolace v té konstrukci, to znamená, je to izolace na míru. To znamená, že se dostane do všech těch záhybů a dutin, kam bychom se normálně nedostali. Přesně tak, přesně tak. Jinak ta aplikace samotná probíhá tak, že ten materiál i s tím aplikačním strojem zůstává mimo budovu a na to místo určení přichází už pouze hadice a ten člověk, který ovládá tu aplikaci samotnou. Já myslím, že další výhodou je také ten přírodní charakter materiálu. Mezi tepelně izolační vlastnosti a ty výhody samozřejmě patří vysoká měná tepelná kapacita, je to vlastně schopnost akumulace tepla toho materiálu, která velmi dobře funguje v zimě, ale co je zajímavé, že funguje velice dobře i v létě, to znamená, že skrz tu konstrukci se nedostane to teplo a neohřívá ten vnitřní povrch, to znamená, udržuje to optimální klima v tom interiéru. Mezi další takové ty zajímavé vlastnosti toho materiálu je schopnost transportovat vlhkost. To znamená, ten materiál nezadržuje v sobě tu vlhkost a dokáže ji transportovat skrz sebe sama. Jaké to má protipožární vlastnosti? A navíc český človíček si řekne, a co myšičky, nedělej si v tom hnízdečka? Co se týká těchto vlastností, tak samozřejmě ten materiál je impregnován. Jsou to minerální soli, které zabezpečují to, aby ten materiál byl odolný vůči hnilobě, vůči houbám, dřevokaznému hmyzu, případně hlodavcům. A zároveň slouží jako retardér, který zvyšuje požární odolnost toho materiálu. Kde všude se dá tato foukaná izolace použít? No, Klimatizer Plus se dá použít v podstatě ve všech konstrukcích, ať už vodorovných, šikmých či svislých, ať už jsou to stávající stavby, historické stavby, novostavby, hospodářské stavby, toto rozmezí je velmi, velmi široké.